Hotel Stevens je starý čistý hotel. Nahlídneš do velkého okna a vidíš čistou dlaždicovou podlahu a plivátka a stará kožená křesla a hodiny a recepčního se stříbrnými nárameníky. Dolar 75 za noc. Trochu moc na skytrou, ale bez štěnic, to je důležité. Zaplatím si pokoj a jedu výtahem s nějakým chlapíkem do druhého patra, kde mi ukáže můj pokoj. Hodím batoh na houpací židli, lehnu si na postel, měkká postel, čisté povlečení, které ti dá odpočinout až do jedné popoledni, kdy ho zítra přijdou převléknout. Sietl! smutné obličeje v barech lidstva, nevnímáš, že si vzhůru nohama. Tvoje smutné hlavy, lidi, co vysí hlavou dolů v nekonečné nicotě. Bloumáš ulicemi a pokoji, vzhůru nohama. Tvůj nábytek je vzhůru nohama držený přitažlivostí. Jediné, co brání, aby začal lítat, je vesmírné vědomí. Bůh. Čekání na Boha? A protože je neomezený, nemůže existovat. Čekání na Levtyho? To je to samé. Sladký zpěváčku z Bronxu. Je tu jenom esence ducha a hmoty, pradávná a podivná, mající nějakou formu a nějaké jméno. Tak, vstávám a jdu si koupit víno a noviny. V nálevně a jídelně ještě pořád hraje televize, kde probíhá ten zápas, ale v té růžově a modře neonové zářící ulici. Mě zajímá ještě jeden chlápek ve vestě, který pečlivě zapisuje křídou na velikou tabuli denní baseballové výsledky. Je to jako za starých časů. Zastavím se a sleduju ho. V novinovém stánku jsou záplavy časopisů se všemi těmi nalitými ňadry a stehny věčnosti. Říkám si, Amerika se zblázní ze sexu, nebude mít nikdy dost někde není něco v pořádku. Za chvilku budou všechny tyhle časáky přetékat. Ukazovat každý záhyb a falt, kromě dírky a bradavek, to je šílenství. Samozřejmě, že se taky podívám, jako všichni milovníci sexu a prohrabu tu polici. Nakonec si koupím St. Louiské Sporting News, abych zjistil baseballové novinky a časopis Time, abych zjistil světové novinky a přečetl si všechno o Eisenhowerovi mávajícím vzlaků. A k tomu láhev italsko-švýcarského portského vína, drahého a jednoho z nejlepších, myslím. Zpátky to vezmu s kratkou kolem šantánu. Večer půjdu na striptease. Chechtám se. Vzpomínám na starouše Havrda v Bostonu. Nedávno jsem četl, jak Phil Silvers udělal jakousi starodávnou reví v nějakém šantánu a jaké delikátní umění to bylo. <laughs> jo. A je. Půl druhé hodiny pak ve svém pokoji upijím víno. Sedím v ponožkách na posteli, polštář za zády. A čtu o Mikim Mantlovi. A třetí, první lize a jižní asociaci a západotexaské lize a posledních podnicích a vycházejících hvězdách a dokonce pročítám výsledky malé ligy a čtu jména desetiletých zázračných nadhazovačů a prolítnu časopis Time, který mě už tak moc nezajímá, když jsem plný šťávy a venku se toho na ulici tolik děje. Jdu ven, opatrně si naliju víno do své čutorky, z které jsem hasívával žízeň ve vlacích a kolem hlavy měl červený šátek. Vrazím jí do kapsy a vzhůru do noci. Neony čínské restaurace. Jdou mi vstříc. Dívky vystupují ze stínu. Černý kluk s divnýma očima na mě bázlivě kouká. Asi se bojí, že ho sjedu pohledem vyznavače rasové segregace, což málem udělám, ale proto, že je takovej padour. Ale nechci, aby si mě všímal. Tak se dívám jinam. Kolem chodí filipinští niktoši. Ruce se jim klátí podél těla, jejich tajemné herny a bary a lodě. Surrealistická ulice, když vejdu, polda stojící u barové pokladny zavětří, jako kdybych mu chtěl ukrást jeho skleničku. Uličky. Za starými střechami ještě starší voda. Měsíc stoupá nad městem. Vzhůru na svítící Grand Drug Store s bílými světly vedle Tom McKenzie kde se taky svítí, je otevřeno. Kousek dál Markýza nad vchodem do kina. Dávají, láska je úžasná věc. Venku čekají krásné holky ve frontě. Obrubníky, tmavé uličky, kde dlouho vlasí mladíci divoce túrují své motorky. Pneumatiky kvílí. Slyšíš je po celé Americe. Jak šampion Joe neúnavně čeká na svou příležitost. Amerika je obrovská. Taky miluji a to, co je z ní nejlepší, se rozpouští a prosakuje všemi těmi honkytonkskými bary na Skytrou nebo Times Square. Ty obličeje, ta světla, ty oči. Jdu zapadlými uličkami směrem k moři, nikdo tam není. Sednu si na obrubních naproti hromady odhozených plechovek a piju víno. sledu starce v Old polských klabu přes ulici. Hrají karty pod světlem hnědé žárovky pod hodinami na lesklé zelené stěně. Nákladní loď vyplouvá ze zálivu na oceán. Přístav světl. Loď z Bremertnu rozráží přídí vlny a pomalu vplouvá mezi kůly umělčiny. Na bílé palubě mi před dvěma měsíci nechali láve vodky zabalené v časopisu Life. Pršelo a mi připlouvali. Všude jsou stromy. Záliv Puget Sound. V přístavu houkají remorkéry. Je teplá noc, dopijím víno a vyrážím zpátky do šantánu. Vcházím zrovna včas, abych viděl první tanečnici.